Ke zhodnocení dnešního utkání, já si myslím, že to utkání bylo velmi dobrý, mělo vysoký parametry. Ve vývoji toho utkání samozřejmě my jsme inkasovali gól v oslabení. Z počátku utkání bych řekl, že Brno nás napadalo a hrálo důrazný hokej, bruslivý hokej. Zpočátku bylo určitě lepší než my, ale pak postupem toho utkání si myslím, že jsme srovnali krok a rvali jsme se o to uspět v tom utkání, aspoň bodově až do konce. Jediné, co rozhodlo, myslím si, že proměňování šancí, protože určitě spoustu šancí jsme si taky vytvořili, Brno taky, ale rozhodlo to, že Brno dalo 3 góly a my jenom jeden, takže my gratulujeme Brnu k vítězství a teď samozřejmě nás čeká další čas na to se připravit na další nedělní kolo. Tak my jsme v úvodní třetině po takovým tom vyrovnaným začátku dali gól v přesilové hře a v závěru první třetiny jsme měli 3 nebo 4% šance, ty jsme neproměnili a ve druhé třetině ten začátek z naší strany byl taky výborný a potom se ta hra srovnala. Tam bylo hrozně důležitý, že nás při těch dvou breakových situacích podržel dneska vynikající Karel Vymelka a strašně důležitý gól byl od Alexe Maleta 3 vteřiny před koncem druhé třetiny na 2-0. Co se týče třetí třetiny, chtěli jsme být dál aktivní. Myslím si, že se to klukům dařilo a přišel gól uklidňující od Michala Barinky na 3-0. To utkání jsme dovedli do vítězného konce. Kluci dneska odehráli výborný zápas, bylo na nich vidět velká koncentrace a zodpovědnost. A musím říct, že jsme vyhráli zaslouženě a chtěl bych poděkovat divákům, kteří vyprodali arénu a udělali vynikající atmosféru.